So we are chanting this Hare Krishna mantra again and again. Takže my zpíváme Hare Krishna mantru znovu a znovu. Because it is the recommendation of the Vedic literatures that one should always remember Krishna. Protože to je doporučení védské literatury, aby člověk neustále zpíval Hare Krishna mantru. Krishna also says in Bhagavad Gita, Satatam kirtayanto mam yadantascha dridavataha namasyantascha mam nicha tushanticha romanticha, that the devotees of the Lord are always engaged in glorifying Him. A Krishna sám říká v Bhagavad Gita tento verš, kde vysvětluje, že jeho oddaní neustále opěvují jeho slávu. And Krishna's glories are worthy of being glorified. A Krishnová sláva je taková, že stojí za to, aby ho každý opěvoval. Why should we glorify someone who's not very glorious? Proč bychom měli oslavovat někoho, kdo není moc slavný? For example, we may spend our time glorifying some mundane person, politician, movie star, athlete. Můžeme například strávit nějakou dobu oslavováním světské osoby, jako třeba nějakou filmovou hvězdu, politika a další osobnosti. But their qualifications are insignificant, paltry. Ale jejich kvalifikace jsou zanedbatelné. Because they're as insignificant as little germs. Their achievements are very small. Jejich kvalifikace jsou tak zanedbatelné jako malí červíčci. Malí červíci jsou velice nepatrní. Compared to Krishna, there's no comparison. A v porovnání s Krishnou ve skutečnosti nemůže být žádné porovnání. If we compare the fireflies, you know a firefly? Okay. No. Do you know what a firefly is? If we compare fireflies to the sun, it's not a good comparison. Když budeme srovnávat světlušky se sluncem, tak to nebude mít nějaký moc velký účel. Krishna's activities and his glories are unlimited. Krishnovy činnosti a jeho sláva jsou neomezené. Aishvaryasya samagrasya viryasya yashashashya jnana vairagyayaschaiva shanam bhaga itingana. The word Bhagavan, or personality of Godhead, refers to one who is complete in 6 opulences. A slovo Bhagavan, neboli osobnost božství, je ten, který plně vlastní 6 vznešených vlastností. He is complete in all wealth. Má v plnosti veškeré bohatství. He owns everything, Sarvaloka Maheshwaram. A vlastní všechno. We all have some wealth. Some of us have a few $1,000. Some of us have a few $1 million. Some of us have a few $1 billion. A my všichni, každý z nás má nějaké bohatství. Někdo může vlastnit několik $1,000, někdo několik milionů, dokonce někdo vlastní i několik miliard. But no one has all the wealth except Krishna. Ale nikdo nemá veškeré bohatství jako Krishna. So why should we waste our time glorifying Mr. Bill Gates for all his money when Krishna has trillions and trillions of times the wealth that he has? A takže nemá žádnou cenu, nebo ztrácíme čas, když bychom chtěli oslavovat Billa Gatesa, který má hodně moc peněz, ale Krishna má miliardkrát více, než má Bill Gates. Why should we waste our time
glorifying someone who's not really very great. A proč bychom ztráceli čas oslavováním někoho, kdo ve skutečnosti není nějak tak velký? Another opulence, Aishvaryasya samagrasya viryasya, is strength, that Krishna is the strongest. A je řečeno, že Krishna je nejsilnější. Of course, he's holding up all the planets, keeping them floating in their orbits. Krishna udržuje veškeré planety a drží je na svých oběžných drahách. In his partial expansion as Ananta Shesha, all the universes are being held on his hood, on his head. Ve své částečné expanzi jako Ananta Shesha drží na svých hlavách nesčetné množství vesmíru. Effortlessly, he's holding up all the universes. A takže samozřejmě on drží veškeré vesmíry. Even this one planet is very heavy. Dokonce i tady ta jedna planeta, na které žijeme, je velice těžká. By his energy, he's able to float all these planets and universes. Ale svojí energií je schopný udržovat všechny planety na svých oběžných drahách. And just to give a little sample of his strength, when Krishna personally appeared on this planet 5,000 years ago, he lifted the hill or the mountain called Govardhan when he was a child. A jenom, abychom dali takový malý příklad Krishnovy síly, tak když před 5000 lety se objevil nebo zjevil na této planetě, tak ve věku 8 let zvedl na svém malíčku kopec Govardhan. And he didn't strain, he didn't get a hernia, a nemusel vynaložit nějakou silu, but rather he lifted it as like a child can lift a little mushroom. Ale on vyvinul jenom tolik síly, jako třeba malé dítě, které utrhne mochomůrku. And he lifted the mountain and held it as an umbrella for 7 days. A on zvedl ten kopec a držel ho jako deštník nad hlavou po 7 dní. No one else has ever performed such a great feat of strength. Nikdo nikdy nevykonal takovýhle ohromný čin s takovou silou. So that should be glorified. To by mělo být oslavováno. It's the greatest activity. To je největší činnost. The greatest show of strength. A ukázka největší síly. And the greatest show of wealth. When Krishna was personally on this planet, he constructed a city called Dwarka. A aby ukázal, jak je bohatý, tak Krishna zkonstruoval nebo vystavěl město, které se nazývá Dwaraka. There were 900,000 palaces. A bylo tam 900 000 paláců. And the palaces were made of jewels and gold. A paláce byly vyrobené z drahokamu a ze zlata. Who can afford to make palaces like that these days? A kdo může získat tolik bohatství, aby vystavěl takové paláci dneska? Or any days? Nebo kdykoliv jindy. Only Krishna could afford such opulence. Jenom Krishna mohl ukázat takové bohatství. It wasn't that he had to work 3 different jobs in order to get enough money to build the palaces. To není tak, že Krishna měl 3 zaměstnání, aby vydělal dostatek peněz, aby mohl vybudovat paláce. Rather, he is naturally the owner of everything. Ve skutečnosti on je přirozeně pánem všeho. Another one of his opulences, Aishvaryasya samagrasya viryasya yasha, is fame. A další z jeho velkých vlastností je sláva. Krishna is very famous. Krishna je velice slavný. He's not only very famous, he's the most famous. On není jenom velice slavný, on je nejslavnější. For example, on this planet
Krishna is famous. Takže například na této planetě je Krishna slavný. But on other planets in the universe, he's very, very famous because they are more elevated, they're all aware of Krishna. A na ostatních planetách Krishna je ještě slavnější, protože tam žijou lidé nebo osoby, které si jsou vědomi té slávy Krishnovi. And in the spiritual world, Krishna is the most famous. A v duchovním světě je Krishna úplně nejslavnější. And the spiritual world makes up 3/4 of the whole manifestation. A duchovní svět jsou 3/4 celé existence. So he's the most famous. Even now, his fame is increasing. Dokonce i teď se jeho sláva neustále zvětšuje. All over the world, people are learning about Krishna every day. Po celém světě se lidé učí o Krishnovi nebo dozvídají o Krishnovi každý den. This morning at the school here in the city, high school, the students learned about Krishna. A dnešní den, nebo dneska ráno, jsme měli přednášku na střední škole, kde se studenti také učili o Krishnovi. And we see that when people learn about Krishna, they become very happy. A mohli jsme vidět, že když se lidé učí o Krishnovi, tak jsou velice šťastní. So he's famous. Takže Krishna je The most famous. slavný, nejslavnější. Other people, they may have a little fame for some time, but their fame, it fades away. Někteří ostatní lidé mohou být slavní po nějakou dobu, ale potom jejich sláva zanikne. After a few years, their fame is diminished. Po několika letech jejich sláva zanikne. But Krishna's fame never fades. Ale Krishnova sláva nikdy nezaniká. His fame only increases. Jeho sláva se pouze zvětšuje. Yashasha Shriya. Another opulence of Krishna is his beauty. A další vlastnost Krishny je jeho krása. Everyone has some beauty. Každý je nějakým způsobem But Krishna is possessed of all beauty. Ale Krishna vlastní veškerou krásu. He attracts everyone. On přitahuje každého. Not only the opposite sex, but all souls are attracted to Krishna. Nejenom protější pohlaví, ale všechny duše jsou k němu přitahovány. And even the inanimate objects are attracted to Krishna. Dokonce i nehybné objekty jsou přitahovány ke Krishnovi. His beauty is the greatest. Jeho krása je největší. And it never fades. A nikdy nezaniká. In this material world, when someone is very beautiful, their beauty, after some time, it decreases. A v tomto světě, když je někdo velice krásný, tak po nějaké době, po několika letech jeho krása uvadá. And their beauty is quite illusory also. A ta krása je do jisté míry, do značné míry iluzorní. Beauty in this world, they say, beauty is only skin deep. A říká se, že krása je jenom, že je to jenom pohled na kůži nebo kožní krása. Someone may be considered very beautiful, but if you peel off the skin covering, then no one will be attracted anymore. Někdo může být velice krásný, ale když mu jenom trochu stáhneme tu jeho krásnou kůži, tak už není moc přitažlivý. Confirmed. Je to potvrzené. So, but Krishna's beauty is not based on some material thin covering. Ale Krishnova krása se nezakládá na nějakém tenkém koženém pokrytí. His beauty is spiritual. Jeho krása je duchovní. It's eternal. A je věčná. And
another one of his names is Navayovana, means he's ever youthful. A další z jeho jmen je Navayavmanam, že je věčně mladý. Whereas in this world, no one remains youthful. They grow old and they lose their beauty. Ale tady v tomto světě můžeme vidět, že nikdo není věčně mladý, že někdo je mladý, ale potom postupně ztrácí svoji mladost a stárne. But Krishna's beauty is everlasting. Ale Krishnova krása je věčná. Then jnana, the next opulence of Krishna is knowledge. Další vznešená vlastnost Krishny je poznání. He knows everything, past, present, future. Krishna zná vše, minulost, současnost i budoucnost. He knows everything that has happened and everything that is happening now and everything that will happen in the future. Ví vše, co se stalo v minulosti, co se děje v současnosti a co se přihodí v budoucnosti. But we don't know that. Ale my to nevíme. We forget what has happened in the past. For example, we forgot what we were doing when we were little children. A my všechno zapomínáme, co se stalo v minulosti. Zapomněli jsme vlastně to, co jsme dělali, když jsme byli maličký. We forget what we did 10 years ago. Zapomněli jsme, co jsme dělali před 10 lety. Arjuna, in the Bhagavad Gita, he asked a question and Krishna answered, many births, both you and I have passed. I can remember all of them, but you cannot. Arjuna v Bhagavad Gitě se zeptal Krishny na nějakou otázku a Krishna mu odpověděl, já si pamatuju veškerá zrození, kterým jsme prošli, ty i já, ale ty si nepamatuješ, ty si zapomněl. And as just a little portion, to display a little portion of his knowledge, he gave us Bhagavad Gita. A aby manifestoval nebo představil jenom maličkou část svého poznání nebo svého vědění, tak nám tady zanechal Bhagavad Gitu. Bhagavad Gita is full of knowledge, spoken very simple language so we can all understand. A Bhagavad Gita je plná poznání, vědění a je vyslovená velice jednoduchým jazykem, aby každý mohl pochopit. And still we see Bhagavad Gita, more and more people are taking knowledge from Bhagavad Gita today. A můžeme vidět, že více a více lidí se zajímá o Bhagavad Gitu v současnosti. In an age where so-called knowledge keeps changing and gets replaced by other so-called knowledge, people are finding great solace in the Bhagavad Gita. A v tomhletom věku, ve kterém poznání a vědění se neustále mění, stále více a více lidí nachází útočiště v Bhagavad Gitě. Because it never deteriorates and it never changes. It's perfect. A to poznání z Bhagavad Gity nikdy nezaniká a také se nikdy nemění. How can we compare some of our philosophers and scientists' so-called theories to Bhagavad Gita? A jak mu můžeme přirovnat teorie našich různých myslitelů, filozofů a vědců k Bhagavad Gitě? They are simply speculating about what they think might be the truth. Oni pouze spekulují nad tím, co si myslí, že by mohla být pravda. Then the last opulence is renunciation. A další vlastnost je odříkání. We are attracted to those who are very renounced. Jsme přitahováni k těm, kteří jsou velice odříkaví. Who are not attached to material things. Které nepřitahují materiální věci. Who are undisturbed by anything. Kteří nejsou znepokojeni ničím okolo sebe. So Krishna also, he exhibited this when he was present. A Krishna to také ukázal, když byl osobně přítomen. Although he was in the association of the most beautiful queens and the most beautiful ladies, he was not attracted.
A ačkoliv byl obklopen nejkrásnějšími královnami a dívkami, tak k ním nebyl vůbec připoután. Therefore he's the most renounced also. Proto je také nejodříkavější. All these qualifications make one attracted. A tady ty všechny vlastnosti činí člověka velice přitažlivého. But unfortunately, because our hearts have become contaminated, we may not feel attraction for Krishna. Ale protože naše srdce jsou znečištěná, tak se může stát, že necítíme tu přitažlivost ke Krishnovi. That's not natural. A to není přirozené. Just like it's natural for iron to be attracted to the magnet. Jako je přirozené, že železo je přitahováno k magnetu. But when the iron is covered with rust, it's not attracted. Ale když je železo pokryté rezí, tak není přitahováno k magnetu. So the iron has to be cleaned, scraped, then it can again be attracted. Takže to železo musí být čisté, musí být obroušené, aby bylo přitahováno k magnetu. Oh, that's what's required. And that process of cleansing is the yoga process. A to je nutné, tady to očištění, a tím procesem je odaná bhakti yoga. Yoga process is for cleansing the heart from all the contaminations. A proces jogy je určen k tomu, aby očistil srdce toho, kdo vykonává jogu. So we've given a little slight introduction. If anyone has any questions, we can Takže to byl jenom takový malý úvod. try to answer. Možná, že má někdo nějakou otázku, my se pokusíme odpovědět. All right, so we can go on with the next. What's next? Takže můžeme přistoupit k další části programu. Další části bude promítání.